Do síně slávy vstupuje Zdena Bauerová. Já jsem měla celoživotní štěstí, že jsem mohla vytvářet pro široké spektrum zákazníků individuálně, ale i občas se mi naskytla možnost pro průmyslovou výrobu. Takže to široké spektrum těch možností a ty nejvyšší jako krejčovské kvality, kterými byly jaksi dopřány, tak toho jsem si velice vážila, moc jsem to milovala. Jméno Zdena Bauerová je synonymem pro českou módu. Ve své tvorbě vždy spojovala vysoký cit pro výtvarnou stránku oděvu, pro konstrukci, modelaci a také textilní materiál. Svůj profesní život vždy rozdělovala mezi modelovou tvorbu pro salon styl a mezi Vysokou školu umělecko-průmyslovou, kde působila celou řadu let a vychovala několik generací českých výtvarných designérů. Josef Čapťuk, který dostal potom jaksi možnost pracovat jako první asistent u Kardena, potom Blanka Matragi, Daniela Flejšarová, Nina Smetanová, to by byla řada, kterou bych jako mohla vyčíst, ale všichni byli skvělí a všichni byli vyndulí a všichni se snažili o jaksi maximální využití té profese.